Takže zdar, já vás zdravím na mém novém kanále Demiček a zdravím vás u speciálu. Jak už jsem slíbil, bude nejméně půlhodinový. Každopádně první půlhodinka bude ze hry Need for Speed Underground 2. A hnedka se pustíme do nějakého závodu. Dáme třeba tady Street. Jo. Jelikož máme dost času, teďka nebudu stopovat trasy, ať vidíte, kudy jedu. Konečně můžu vydávat videa delší než 15 minut, což je úplně super. A víc než 2 giga, což je taky super. Tak, vezmeme tu 25 kačku. Tady druhou. Ježišmarja, to je vůl ten satelit. Tak jo. Tak, vyjedeme si Street. Tak. Bude zajímavý závod, ten Street. Teď jsem dlouho nenatáčel hry. To se omlouvám, ale není tolik času teďka, no. Tak, jedem. Musíme je porazit. Tyjo, já nemám brnění teda vibrace. A ještě by mě zajímalo, na jakou obtížnost mám navalenou kariéru, protože to je ukrutně lehké. Co to je? Tak to bylo blbost, co jsem teďka udělal. Požal jsem chuj. Tak, vyhráli jsme. To jo. Jsem celkem unavený, natáčím večer. K tomu všemu mě bolí ruka. No dobré, tak jedem. Dáme si další závod. Mám tu special event, ale víte co, já na to teďka seru, na to special event, jedeme další závod normální. Pak si trošku vylepšíme auto. Ať nám trošku rychleji jezdí. I když mohli bychom už potom i vyměnit nějaké auto, protože už mě toto auto unavuje. Tyjo. Bože, tak dlouhé načítání, to je úplně trapné. Tak jedem. Tak samozřejmě jsem se zapomněl podívat, na jakou obtížnost mám nastavenou kariéru. Což teď to jak Sixeru.
Sere se mi to pod kolama. No ale úplně ty jo. To je děsný. To je příšerný. To je hrozný. Tak poslední 2 kola, no, musím přidat. No jasné, jsem to zase posral. Tak v tomto kole už ho musím předjet. To nedám. To nedám. No jasně. Do prdele. Ne. To je blbeček. To je debil. To je takový debil. Ach jo, to je vůl toto. Debil. Byl takový debil. To shodím sráz jedním závodem. To je vůl, ale to je toto fakt. Já si přihodím teďka obraz a s tímhle obrazem se mi líp jede. A toho debila musíme setřást. Tak dobrý, teď už je to v pohodě zatím. Ještě to udržet na tom prvním místě a super. No ale drží se za náma hajzlík. Ovšem naše Korza je naše Korza je nepřemožitelná. Ty vole, tož teď to bylo o kousek jako. Oh, bitch. Bitch. Oh, fucking. Ne. Může zase takovou pitomost dělat. Pík. Tak, vyhráli jsme. Ne, už to nechci znova. Ne. Tak, vyjedeme další závod. Máme zatím dost času, takže nic nás nehodí. Tak a teď už si dáme opravdu takový závod. Ježiš, teď se omlouvám, spadla mi kamera. Ježiš, zase ta kamera. Shodil jsem si mobil. Ty kokot. Dobrý. No, není to úplně podle mých představ, ale dobrý. Co to? Co to sakra je za chuja? Do prdele. To je no to tak to je dobré. To je dobrý, fakt jako. Tak to je fajný, ty vole. No tak na easy určitě kariéru nemáme. Čuráku, aspoň z nás. Ne, zase ten chuj. Ty jo, nějak to nedávám.
a lezme mu za zadkem. Ty vole, ale celkem nás valí, no jako. 2 kola jenom? To si děláš prdel. To si děláš prdel. No tak toho už nedohoníme. To nemáme šanci. Bože, zase na 2krát to je. Možná na 3krát. On tu brzdí. Jo. Uhni debile. Doufám, že to už není. No! Zase! Zase ten jeden a ten samý kreten. Ne, mě už jebne, opravdu. To je v prdeli. To je v prdeli. No, to už je daleko. To je v prdeli. To je fakt úplně v prdeli tady toto. No mě jebne už fakt co někdy. No tak úžasné, jako jsem pro úplně jako debil, jako největší debil, fakt. No jasné, vyhrál. No debile, vyhrál. No ježíš. Kokot. Kokot, takový kokot. No, to je vůl. To je vůl, tady toto. To mě tak nasral, že to není možné. Omlouvám se za prostou mluvy, ale to je úplně v prdeli. Sakra! O jasné! No ani stát jsem nestihl, no jsme v prdeli. Zas. Ty vole už. Ale víte vy co, já teďka pojedu takticky. Na draftu nitro. Od tady toho chuja. Hlavně se nesmím zase tam ty debilní zatáčce vyjebat. No, tady za touhle zatáčkou. Je, zdarec. Čurák. Ježíš, to je chuj. Ty vole. Ty vole. No tak to bylo fous, to bylo opravdu úplně... Tak ale dohání nás. No a co? Ne, už ne. Ne, nedohání. No tak myslím, že bylo lepší to projet kolem toho. Ne, nebylo, dobrý, dobrý. Tak teď už by to snad mohlo vyjít. 4 sekundy náskok. Hlavně ten hajzel zde předjede zase. A nesmím se teďka vybourat, protože to už by byl můj konec. Už bych si na to rovnou vysral. A mám pocit, že jsem chuju, že daleko. No jasné, teď mi tam byl ten největší blbec, co mohl. Fakt, největšího krejpla jsem. Tak. To je fůl. My to možná dáme. Jo. A náš drift nakonec. Jo, tentokrát jsem ani neťukal. Super, takže ten, co byl předtím první, nakonec skočil třetí. Odplata. Aha. Počkat. Aha, no, dobrý. Jo, tak jo, super. Tak jo, máme růstku odemčené. To je super. Tak, ale víc super by bylo, kdybychom měli odemčené URL. Jakože nemáme. Ach jo. Dobrý, tak jdeme na sprint.
850, to už je pěkné. Tak jedem. Jo, dobrý start. Ne, špatný start. Ty debile. Tohle bude derby. Tak já se omlouvám za menší přerušení, ale měl jsem opět problém, který jsem musel vyřešit. Tak, tenhle ten sprint už chci dát nebo prvé. Už by mě to opravdu nasralo, kdybych na to. A tady tyhle zatáčky nemám rád. Vždycky vyjede nějaký chuj. A tak tentokrát ne. Dobrý, tak teď to bylo hladké. Hladké není ovšem to, že dohání náš náskok. No, tak teď zas ne. A teď zase jo. Bože, to je blbé. Ne. Tak to je cool, tady toto, to je... Tak, tady uděláme klíčky. Ty vole! Ne. Tak tohle je osud. To je prostě náš osud, tady toto. Prohrál tenhle ten debilní závod. Nebo taky neprohrát. Ještě je slušný kus před náma. A ten šašek je malý kus za náma, takže to moc k sobě nejde. Jo! Že do něho narazil, nenarazil, prosím. Já už to nechci jenom dvakrát, ale jo, to už je naše 100% výhra. Tak, super. 850 v kapsi. Tak. A teď musíme věc special event. A nebo si vylepšit auto. A já jsem spíš proto si vylepšit auto, takže jedem objevovat a lepšit. Tak, ale teď musím přemýšlet, jak tam jde. Jo, už vím. Já už tu mapu znám na spaměť. Za ty roky, co hraju Need for Speed Undergroundu, už jsem se to opravdu naučil na spaměť, tu mapu. I z Carbonu. I z Need for Speed Carbon znám mapu snad na spaměť. Ale Underground 2, to je prostě klasika, to je... Ale popravdě hodně se těším na to Durant, až budu točit, na to se hodně těším, to jo. Tak. Já teďka... Jo, počkat. No, nepočkat. Takže máme takových 10 minut, no. No, zhruba těch 10. Do prdele. Ježiš, kam jsem to zase zajel, do prdele už. Podíváme se, jestli se nám odemklo nějaké nové auto. Jakože vím, že ne, takže nevím, proč tam vůbec jedu. A pokud jo, tak se samozřejmě vemem. Ne, já takové sračky si opravdu brát nebudem. Tak jedem zase zpátky. Zase to ukrutně dlouhý načítání. Tak dneska jsme vyjeli trošku víc závodů, tak doufám, že to bylo lepší už než předchozí let's play, ty byly úplně na piču. Takže uvidíme, no.
Bože, to je tak dlouhý, tady do toho. 2018, 2020, aha. Ježiš, co to bylo? Co to? My jsme projeli tím sloupem. Ježiš, to je píče. Tak jedeme. Nedovolený závod. Ne, to je dovolený, škoda. Za kolik? 300, tak to si nasrát. Tak, tady ještě pajska. Ježiš, my ty peníze sbíráme jak největší žebráci, to je hrozné. Tak, pojedeme se podívat na vylepšení rychlostní. Samozřejmě, už máme odemknuté vylepšení, lepší. To máme všechno, doufám. Ty předchozí, ježiš, nemáme, jak to, že nemáme? Jak to, že nemáme převodovku? ECU máme, to vím. A motor taky. A kola ty nám stejně hovno dají. Brejky, ty nám hovno nedají, ty nám dají velkou píču. A ještě k tomu 900, tak to se strčte do prdele. A za to 450. Co mi to pomůže jako? Aha. Bitches. Za 500 a tady nám dávají 50% slevu. Tady 10% slevu. No ty jo, ale víte co, já na to kašlu. Ne, trošku si vylepšíme auto vizuálně, ať vypadá líp. A to bude tak všechno. Nebudeme do toho teďka dávat zbytečný prachy, když stejně budeme potřebovat prachy na nový auto. Jo, zase to debilní načítání. Tak jo, máme 6 minut. CC, ano. Kdybych neměl ověřený účet, tak už před 8 minutami by toto video skončilo. Tak, ale já teď musím přemýšlet, což nedopadne moc dobře, když já přemýšlím. Ale jo, teď to dopadlo dobře, protože jsem chytl čuch a vím, kde je obchod, který hledám. Ježiš, to je zase blbost, co jsem řekl. Ne. Ty vole. Tam je tvrdý. Ježišmarja, jsem takovej debil. Můj první 3D, tak jo. Jupí. Co? Tam vždycky bylo. Vždycky nějaké money tam bylo. Ježišmarja. Tak ale tady toto si ještě vyjedem za 850. Než to skončí, tady to video. No, tak 3 minuty, 27 a pak ještě 2 minuty naplnění, jo, to nějak jde. Nějak snad dáme. Ty vole. Ježišmarja. No to byly balóny, ty vole. Tak jdem na to. Ježiš, to doufám, že to zase. No jasné, zase ten debil. Bože, mě jebne opravdu.
Ne, s tady tím debilem to nedáme, když je tu s náma. Ještě k tomu já jsem teďka delší dobu nehrál ty streety, takže teďka přesně nevím, jak vyjíždět ty určitý zatáčky. Ale každopádně teď jsme se třeli, protože to na 100% nečekal. I když teďka jsem spíš já nečekal, že ta Korza mě dožene. Michel. Ne Korza, ale kurva spíš. Ježišmarja. To je závod, jak se patří tohle. Jo! Takovou kravinu udělat. Fakt můžu jenom já. To je debil, ale to je debil nebo kráva. Buď to udělala ta Michelle, anebo do prdele. Je to buzna. Za mnou. Tyjo, já bych se jí fakt rád zbavil, ale. Protože ona mě celkem nervozuje. Ani nevím, co to je vlastně zač, jestli je to ta Korza. A nebo to Mitsubishi, no. Vypadá to, že to je Mitsubishi. No, víš co, ty čuráku. Kdo je? Aha, vyhráli jsme. Jo. Tak jo. Vyjeli jsme to, máme 800 páťo a rovnou jdeme do toho. Podíváme se, co máme odemkle. Tady nic. Tady taky ne. Jo, spoilery už můžeme. Tak, dáme si zaručeně tenhle. Hoody můžeme, i když ty už máme vlastně. Roof konečně. Za mě určitě vyhrál tenhle. Světla už jsme si určitě dávali. Prcátka ne. Jsme si nedávali. To bylo pěkný, prostě vole. A to mám maximum, dobrý. Takže, ale já už se s vámi rozloučím pro tento speciál. Děkuji vám za vaši aktivitu na mém bývalém kanále a doufám, že ta aktivita bude i tady. Budu se snažit dávat videa v co nejvyšší kvalitě a budu se snažit co nejdřív natáčet videa přes komp, neboli koupit si ten komp a co nejdřív se budu snažit obstarat si PS3, jak už jsem slíbil v jednom videu. Takže to bude pro to video všechno. Pokud se vám toto video na mém novém kanále Demiček líbilo, dejte like či odběr. Pokud ne, dejte dislike. A ještě jednou ti, co už dali like na mém odběr na mém bývalém kanále, tak bych byl rád, kdyby dali like tady. Odběr. Jo, takže já se s vámi loučím a prozatím zdar.